OK, připomínám, hrajeme bez junglera, všichni musí koupit sweeper, nesmí se použít žádné vardy, jungle campy se nesmí farmujete povolený drag Baron Harald. Rap God je tu. Takže... Nazdár. Dar. Ahoj. Herdin zase muted, klasicky jo. Ale poslouchejte, musíme tryhardit jo, protože sáce je za každou hru 10 000 a já bez těch peněz prostě nepřežiju, rozumíte? Je to otázka života a smrti. Proč můj Elise hráč Diamond 1, sakra, co se stalo? Kde je chyba? Já jsem si myslel, že to tady potáhá, ty vole. To je v prdeli. Ale Herdin, řeknu, že to jo. Otázka života a smrti, normálně, hoď na sebe, dej si 3 madmongy, mč refolk. Kus, jo, potřebujeme čtvrtý titul. Jsem si dal jeden, na sobě Esuba Mikinu, vole. To sundej. Je to otázka života a smrti. Ale, Neno, hrál jsi teďka někdy solo queue? Jo, jak jako občas si zahraju, a hej, že tebe jsem se neptal, jsem to dal Neona. No, hrál jsem dost, lately. No a chceš být na midu, protože to je víc OP? Můžeme být na mid, klidně. Jako 2000 by se hodili, not gonna lie. Jo, pojďme na mid. Počkej, a mám trošku flashbacky. Mid, jo? Tak jo, já půjdu s brákem no. Na botlane. To bude sranda. Jo, to bude větší prdel, podle mě. Já mám flashbacky z toho předchozího přáteláku, kde jsme měli Denika, druhýho úplně super mega LCS, teda LEC hráče. A oba chtěli jít jiný role než na tý botlane a k tomu jsme měli moji ségru a Míšu v týmu. Tak jsem plakal. Tome, věř mi, Yumi je OP. Ale já jsem to nikdy nehrál. To je jedno. Budem dostávat přes prdel. To je jedno. Ne, počkej, pak si sedneš na Neona, vole, a Neon dá 1v9 a GG. Tak já jdu Yumi, Ne, nejdeš. Skurvenej tryhard. Ale jako no, nejako tryhard. Ale jsme vůbec mutnutí na těch streamech, kde bychom se mutnout, aby nám nevokoukali taktiky. A my máme nějakou? Taktika, kup si drink, kupte si ty sweepery hlavně. Jo, to je prodám, máš mi sweepery. Too late, to prodám. Tyhle se děláme! Vardíš to zakazané? Jo, nesmíš vardit. Já jsem zvědavý, jestli budu vůbec hitovat CSka. Budu si koukat na holy na levelu 2. To pošu, vyhrajem. Jo, mečko první, že? Já mám dvojitý večko, když tak. Pro kanona, jak tu kanona. Ukaž to, co má. Pacha. Jsem noob. Já jsem v pohodě. Dobrý. V pohodě. Já ho bejt tady setnem, to zní jako plán, on dal Ečko tady, vidíš, Tome? Koupil jsem do rana, jakmile dáme šestku, tak je deletnem. Yes. Tady koukám TP. Jo. Chceme tady číznout, když dojdou? Počkáme na vás? No, Tomáš je v piči. A divou Tomáše. Tak něco uděláme tomu Renektonovi, ne? No je bez šestky asi nic. Počkej, let's go. To je noob. Já přijdu z linky a třeba si bude hrát, třeba budu hrát agresivně, jo, protože můj... Mají všechno? Ale mají všechno, já bych řekl, že mají všechno. Na ten top někdo potřebuje. Já musí tam. Herďo, ty asi taky, oni swapujou celou linku. No, my jsou dva lidi, jo. Brat je na botu zase. To je spacenec. Jdem určitě dělá. Hej, ten Jarva roamuje, možná jde na mid? Jo, Morče se bojí hodně, no. OK. Já jdu na mid. Já běžím taky na mid, ale možná tam půjde Alistar dřív než my. A běžím. Pozri toho Jarvana. OK. Lucian flash? Oh no. OK, Lucian flash? Oh nice. Já tam dobíjám, Já to nabejtím. Já jdem timovat. OK, tohle není moc všilu. Jo. Mám TP za 5 sekund, keď se spavňám, ale looks good. Cooldown je za 4. Já mám cooldowny taky až kanál. Kurva, mě ublátil. Dem. Koho? Branda, jo. Branda. Kurt by myslel, René, bacha. Tanku. Už to budu pouštět, pouštím. Má ještě jedno? Ulti za 3 vteřiny, TP za 3 vteřiny, no. Je tady Lucian. Aha, René tam je na botlane. OK, já se na to pusám. Já ti budu fight. Ten Lucian nemá flash by the way. Můžu ultit... za 15 vteřin, no. Zatím jsem k hovnu, když naportím. Já nemůžu dávat vardy, že? Když mám vardy, tam. Aha.
Morty mi tady rozjede, jo, takhle. Mortím za něj, jo, nemá flash, tak ho pak zabij, jo. Nemá flash ult. No. Ok, ok. Normál útok, no. Chceme začít brát ty draky. Běžím, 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 běžím. Jestli máš stun. Mám, mám. Jdeme na botu. Hej. Už jsem si málem vyfarmer blue buff. Už mi to tam uklalo a zlo. Jo, jo, jo. To můžu mít účko za 4? Jsou tady, jsou tady. To Alistara, ne? Jo. Jo, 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 jo. OK. To jste dobrý. Nemá účko, já mám. Pěkně. Nemá nic, jo? Potom to, zkuste to zabít. Nemá nic. To jsou kurvičky. Ten Brant je tady teďka. Jo, jo. Ale musím zabít toho Lušina. Jo, já můžete chaseovat, teď je tady. Mám furt ulti ready. Jo. Přesně jsem to napingl. Kámo, já měsíc nehraju a furt mám skill. Dobrý hraně, asi ho můžeš zaultit. Já flashnu Lušina, by the way, jo. Lušin má flash, Lušin má flash. Lušin mi... Vezuje. To Brenda bych spíšel, ne? Jo, jo. Oh! Se schovává, jo? Predikce, vole. Já vám ho nechám. Nechám vám ho, nice, mám W za 2 zrna. Dávám ho Ignite. Nice, pěkně. To chápeš, že nejhorší hráč v našem týmu má 10-4-4. Jak nejhorší, vole? No, je to nejlepší. Skurvene nějakej platňák, vole, má 10 kilů. Tak nic, tak tam... Čekej, ty jsi zmrt. Haaa. To nic, daj, káču. Aleši, proč na mě nepočkal, vole? Protože máš moc killů, vole, držbu, chapuj, chapuj, máš moc killů. Hráč, nejsou hráč, vole. LEC hráč, avku je na midu, já mu to zakoluju, že je tam dead loot. Jak LEC hráč, vole, já jsem retire, vole, já jsem dal retire, retire, vole. Hele, teď je trenér, jo. Hele, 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 hele. A Minecraft pro. Jo, Minecraft speedrunner, vole. Baka je tam, baka, baka je. Já vím, já vím. Ale oni jsou hnedka tady, jo. Ale on má loot. Já dávám true damage, to je nádherná. W za 4. Já Jde musím napadnit damating item. Okay. Kurva mě tady punchutli. Zap to Alistara už kurva. Yeah. So já jsem actually mohl zabít jenom Alistara s tím true damagem. Já tam budu, já tam budu, já tam budu, tak pohodě. Okej, okay. Yeah. Aha, bacha, morče. Co to lidi? Ale už je na topu. Já skáču in. Já heraldím, ne? Pojďme herald, pojďme herald, pojďme herald. Ale já se ho nechám na druhé, na to, na další. Já skáču sem. Okej. Ečko za 4. Ale přežínám. Co je, vole? Děkuji. Oh oh. Oh oh. Já mám restaru, já mám restaru. Brand je tam docela play. Kurva, ten dala, no. Nevím. Tam mají jiný koly. Někdo je vzal? Máme Phantom ultimátku. Vy tady, vytáhni nemáme... to, vytáhni to, vytáhni, vy, vy, vy. Jsme 4v5 pravděpodobně. Boostem to, dám 3, 2, 1, jo? 3, 2, 1, 3. OK, jsme mrtví. To je engager. Okay. Nemá flash ten Lucian. Dobrý, okay, dobrý. Alistar flashnul, Lucian flashnul. Hele, běžím na Jarvana, ale nemám ult ještě range, teď můžeš, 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 můžeš. Jak jsi šel zblízka na mě. Kde bíjá ten Renekton Lušnem? Já jsem tady. Já jsem to nestih dát, vole. Jej, to jsou trolli. Hej, help, hilfe, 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 hilfe. No to je, protože oni jsou furt z pěti, že jo, my furt hrajeme sidelinky, tak musíme dát bacha. A tak si nerabuje bík. Mám portit. Mám HP, mám HP. To vyhráme, to je on, to je on. Kurva, nemám na co portit vlastně, do prdele. A, my jsme tam šli, ale taky? Jak si to nevyšlo. Hodiny, vole. Já to dostávám. Dali hodiny a bylo jich tam víc. Jo, ztrácí na sidelinkách, tak já nevím. Takový... No. Raid boss. Bacha, utíkejte, utíkejte. No. Tak já utíkám. Oni jsou raid bossové, ty vole, oni jsou unkillable. Prostě nemá, nemůžu nic, ty vole. Oni jsou tanky lobo. Tak mám bude nějaký itemy na to, jako jste. Dlouho. Zlata. Prostě dívej, oni si ze mě dělá legraci. Hej, Jarvan, Jarvan. Aha, má flash. Vidím no, vidím no. Tu tanky hajzl. Já jsem taky level 12, protože jsem permamit a nemám, nefarmím sidelane, no. A ten Camillus je obrovský. No, už jsou ve 4 na midu.
Hmm. To vezmu tu vlnu, ještě dám TP, no, ale... Kde mám flash? Ok, dávám TP. To může být good. Dobrý. Mám ho. Jeden za jedno zatím. Je, já jsem použil špatný spell. Jo, dobrý. Tohle může být good. Jestli můžeme hrát slow. Slow. Dobrý, jde. Pěkně, díky. Pěkně. Hezky. Já tady dostávám, nice. AD carry. Já ještě uhořím na toho Brenda. Krásně, burci. Pořád bych skalil. Na bot, pojďme na bot. Já bych sem išel na bot, najdeme. Tady ten Alistar někde to, víš? Popnu lůčko. Kamila? Já jsem na Brendovi. Jo, máme ho. Ečko za dva, to vyhráváme. Já jsem low, já nemůžu. Jsem low. OK. Bacha na toho Brenda. A to vypadalo mega dobře, kurva. Jo, ten Brent si moc nezahrál, stejně jsme poumírali, no, s nami vejsnuli hodně. Jaj, to nás asi jedno, hele. Jo. Nice, ty vole jenom inhač z tohohle, tak to jsem teda nečekal. Hele, 3 minuty je tam ten Ocean Break. Mám potřebu 200 goldů a mám to. Aha. To je... Kolik to stojí? 1300? 1400? Lord Dominix, no ten malý je 1450. Bacha. Jarvan? Jsem tu. To Renek, to nám na slovo. Stahujte to. Já jsem bad. Ty pičo, Renek, to nenesmrtelný. A Brand nás všechny zaučil, my bad. No ty vole, Renekton se healnul za kolik? Já, to je ten 80% HP, fucking gold drinker, sračka. Prostě, bej ti to kombo někde. No to není dobrý. Chtěl by to nějaký damage mít. Jsme 2v5 prakticky, no. GG, well play. Je to tak. Tady mají 100 armoru, ty vole, není za stolik, že by měli o tolik armoru. Nah.